Výsuvy dělíme do dvou skupin, na takzvaný box systémy a vodící systémy. Rozdíl v tom je takový, že u box systémů dodáváme my jako výrobce kování i bočnice kovový, kdežto u vodících systémů dodáváme jenom to vedení a je to určený pro dřevěné zásuvky. Jak box systémy, tak vodící systémy jsou tři. Takže tohleto je veškerý sortiment výsuvů, který děláme. Je to velice jednoduchý. A teď si pojďme představit jednotlivý typy. Takže se podíváme na box systémy. Jak už zaznělo, jsou tři. Když to vezmeme od toho nejstaršího, tak ten se jmenuje Metabox. Ten prostřední se jmenuje Tandem Box Antaro. A ten nejnovější se jmenuje Legrabox. Takže Metabox, ten se vyznačuje jednoduchou plechovou bočnicí. To vedení je na takzvaných rolničkách. Díky tomu má i nejnižší nosnost. Vyrábí se jako částečný výsuv, to znamená při vysouvání zůstává částečně v korpusu. Nejčastěji se používá v aplikacích, jako jsou třeba kancelářský nábytek, dětský pokojíky, šatny, nějaký ekonomický řady kuchyní. Prostě všude tam, kde potřebujete kvalitní výsuv s doživotní zárukou, ale není tam takovej tlak nebo požadavek na komfort. Tandem Box Antaro se vyznačuje dutou, dvojitou bočnicí. Je to plnovýsuv, má to solidní nosnost, hladký chod a je to léty ověřený výsuv. Máme ho v sortimentu zhruba 25 let a je to náš nejprodávanější výsuv, nejrozšířenější, používá se velice často v kuchyních i díky tomu, že má velice dobře propracovaný systém vnitřního členění. Takže Legrabox, náš nejnovější box systém, vyznačuje se tenkýma bočnicema. Jsou to taky dvojitý bočnice, ale jsou tenký, rovný. Celý ten šuplík má takový jednoduchý, strohý linie. A tak se dobře hodí tam, kde jsou určitý nároky na design. Uživatel, který má rád strohý design, tohle to určitě ocení. Kromě toho má velice hladký chod, nejvyšší nosnost ze všech našich box systémů. Takže se uplatní dobře v kuchyních i u nějakých širokých velkých zásuvek. A i tenhle ten výsuv má jednoduchý a takový přehledný systém vnitřního členění. Takže Tandem Box Antaro skládá se z takových dvojitých dutých bočnic, korpusových lišt, který mají takovýhle tvar, držáků zad, přes který jsou přišroubovaný záda k tomu šuplíku a takzvaný čelní kování, co jsou příchytky na přidělání čela. To je to, co do toho dodáváme my. A truhlář zase do toho dodává dno, záda a čelo. Takže bočnice u Tandemboxu Antaro se vyrábí ve třech výškách a nesou označení N, M a K. Tohle to je výška bočnice M a je to zase ta nejzákladnější, nejpoužívanější bočnice pro jak pro nízký čela, to znamená pro ty horní zásuvky, tak potom i pro vyšší čela jako kombinace s relingem. Ty bočnice se dělají v dílkách od 27 cm, potom 30, 35 až do 65 po 5 cm.
Dělají se ve dvou barvách. Takhle bílá, je to čistě bílá barva, a taková ta světle šedá. U výsuvů s vyšším čelem se používá kombinace té M-kové bočnice plus zase ten reling nahoře, tato tyčka. Tomu potom říkáme, že to je výška D, a ten prostor mezi tou bočnicí může zůstat prázdný. Můžeme tam jako výplně použít sklo, buď takhle čirý, anebo se dělá ještě matný nebo saténovaný. To je tam potom takhle vložený vlastně mezi tu bočnici a reling. A nebo můžeme použít stejnou výplň kovovou. Je to hliníkový profil, který je barvený do barvy té bočnice, respektive relingu. Nocnost tandem boxu je v základu 30 kg, ale vyrábí se i varianta pro vyšší nocnost, a ta má nocnost potom 65 kg. Proto tandem box můžeme použít i pro poměrně široké zásuvky. Udáváme maximální šířku ty zásuvky 1,20 m. U tandem boxu existuje ještě jedna varianta, který říkáme vnitřní výsuv. A ta se od toho standardního šuplíku liší tím, že má takový speciální čelo, který dodáváme taky my. Je to součást dodávky toho kování. Nevyrábí to truhlář, ale dodáváme to my. To čelo je zase pro zásuvku M a výsuv D. Vypadá nějak takhle. Skládá se v podstatě z plastových držáků a mezi tím jsou hliníkové profily, jak tenhle ten čelní profil, tak i příčný reling, který se dodává v metráži a krátí se na příslušnou šířku. To znamená, podle toho, jakou máme šířku korpusu, tak si zkrátíme to čelo. Díky tomu je možný ten vnitřní šuplík udělat v podstatě pro jakoukoliv šířku, nebo řekněme od nějakých 30 cm zase až do toho 1,20 m. Nejčastěji se tyhle ty vnitřní výsuvy používají v potravinových skříních, nicméně můžou se použít všude tam, kde potřebujeme šuplík skrýt za dveře a nebo čelo výsuvu, které je pod ním. Tandem box Antaro můžeme otvírat buď standardně za uchytku, a při dovírání potom funguje tlumení, který tu zásuvku takhle měkce dobře. My tomu tlumení říkáme Blue Motion a máme ho k dispozici pro všechny zásuvky. Pokud bychom chtěli vyřešit otvírání bez úchytek, takzvaný dotykový otvírání, tak máme k dispozici dvě technologie, a to je Tipon Blue Motion, což je vlastně mechanická technologie. To znamená, na zatlačení nám ta tiponová jednotka šuplík vystrčí a při dovírání potom zase funguje to tlumení Blue Motion. Druhou možností bezuchytkového otvírání u tandem boxu Antaro je takzvaný servodrive, což je elektrický systém dotykového otvírání. Po namáčknutí čela motor výsuv takhle vysune a při dovírání potom tlumí pomocí tlumení Blue Motion. Takže Legrabox, zase my jako výrobce kování dodáváme bočnice, jsou to takový ty úzký, tenký bočnice, ale dutý, korpusové lišty, na kterých ten šuplík jezdí, držáky zad a čelní kování, přes který se přidělává čelo. Truhlář do toho vyrábí dno, záda a čelo, který se tam přidělává přes ty držáky. Bočnice u Legraboxu se vyrábí v pěti výškách, označených jako N, M, K, C a F. To, co tady vidíme, tak jsou bočnice M, C
a F. Jsou to nejvíc používané bočnice v kuchyních. To M-ko jako takový ten základní šuplík nahoře s tím nízkým čelem, C-čko jako standardní výsuv s nějakým vyšším čelem a u těch nejvyšších čel se potom používá to F-ko. Nejlépe tam, kde to čelo je vyšší než 30 cm, nebo je na celou výšku kuchyně, například u košových zásuvek, je výborný použít to F-ko, protože to čelo potom má lepší stabilitu. Ta nižší bočnice, to N-ko, je o něco nižší než M-ko a mezi M-kem a C-čkem je K-čko, který je tak někde na rozmezí té výšky. Dílky těch bočnic se dělají od 27 cm přes 30 cm, 35, pak to jde po 5 cm až do 65 cm. Nosnost Legra boxu je v základu 40 kg a ta zvýšená nosnost je 70 kg. To znamená, že Legra box má vůbec nejvyšší nosnost ze všech našich výsuvů. Takže zase můžeme dělat poměrně velký, široký zásuvky, které opravdu hodně uvezou, protože 70 kg už je opravdu hodně. Bočnice se vyrábí ve třech barvách. Je to tato, říkáme tomu hedvábně bílá, Orion šedá, je to taková ta tmavě šedá a Terra černá. Kromě toho se potom ještě vyrábí varianta v nerezu, ale to není barva, to je opravdu čistý masivní nerez. Taky u Legra boxu existuje varianta vnitřních zásuvek. To znamená, že nemáme u šuplíku standardní dřevěný čelo, ale máme tam speciální profil, který je určený pro zásuvky, které jsou zabudovaný za nějakým prvkem, jako jsou dveře nebo vyšší čelo. Jsou k dispozici pro zásuvku výšky M, to vypadá takhle, a pro výsuvy výšky C. Tady to čelo se skládá z držáků čela a takzvaného čelního profilu. Ty držáky čela jsou tady v tom případě kovový, to znamená, to čelo je celokovový. A ten profil, který je mezi těma držákama, se dodává v metráži. To znamená, že můžeme zkrátit to čelo podle potřeby, podle šířky korpusu. To je výhodný u potravinových skříní, který potom můžeme dělat různě široký. A nezáleží na tom, jak ta skříň je široká, prostě zkrátíme to čelo tak, jak potřebujeme, klidně po milimetru. U té výšky C máme k dispozici tři varianty čel. Buď to takhle s relingem před ním, a nebo čela prosklený. Buď vysokým sklem, a nebo nízkým sklem. Ještě se vrátím k bočnicím. Ukazovali jsme si předtím výšku C. Tak u výšky C existují dvě varianty bočnic. Buď to takhle plná bočnice, kovová, který říkáme pure, anebo bočnice, která tvoří takový jakoby účko, do který je možný zasunout nějaký zásuvný prvek. Tomuhle provedení říkáme free. A jako zásuvný prvek tam může být buď sklo, jako vidíme tady, to dodáváme my, anebo jako zásuvný prvek tam může být jakýkoliv materiál, který má tloušťku 10 mm, a můžeme v podstatě udělat jakoby vlastní individuální šuplík. Můžeme tam použít dřevo, můžeme tam použít kámen, můžeme tam použít nějaký kompozit nebo kompakt, prostě cokoliv. Takže u Legra boxu můžeme pro otvírání použít standardně úchytku a při dovírání ten výsuv tlumí. My tomu tlumení říkáme Blue Motion a ten Blue Motion máme k dispozici v podstatě pro všechny výsuvy.
Pokud potřebujeme zásuvku otvírat bez uchytky dotykově, tak máme k dispozici tři možnosti. Buď to takzvaný tip-on, což je mechanický způsob dotykového otvírání. Ten tip-on funguje takhle, na zatlačení čela se otevře, ale při dovírání nemá tlumení, to znamená, že se musí domáčknout. Další možností je takzvaný tip-on Blue Motion a jak už ten název napovídá, tak je to kombinace tip-onového otvírání s tlumením. Takže je to zase mechanická záležitost, na zamáčknutí se výsuv otevře a při zavírání se tlumí. Poslední možností bezuchytkové otvírání systému Legrabox je takzvaný servodrive, což je elektrický systém dotykového otvírání, takže po namáčknutí čela motor vysune výsuv dopředu a při zavírání potom tlumení Blue Motion výsuv dotlumí. Takže vodící systémy. Jak už tady zaznělo, jsou to v podstatě vodící lišty pro dřevěné zásuvky. Máme tři typy. Ten nejjednodušší, nejstarší se jmenuje standard, ten prostřední se jmenuje tandem a ten nejnovější se jmenuje movento. Takže standard jako nejstarší výsuv, jedná se o takový jednoduchý plechový kolejničky na kolečkovém vedení. Používá se tam, kde nejsou žádný velký nároky na komfort. Přesto ten výsuv je kvalitní, má dlouhou životnost, takže pokud potřebujete něco, co dlouho vydrží, tak tohleto použití určitě se dá. Navíc je na to taky doživotní záruka. Takže tady tandem. Nejrozšířenější, nejpoužívanější z těch vodících systémů. Ty vodící lišty jsou schované pod výsuvem. Z boku nejsou vidět, proto taky o nich mluvíme jako o skrytém vedení. Použití je široký, dá se použít všude tam, kde z nějakých důvodů nechceme plechové bočnice. To znamená standardně někde v obývacím nábytku, v ložnicovém nábytku, v šatnách, v komodách. Prostě všude tam, kde chceme dřevěný šuplík, dá se použít tandem. Má široké možnosti použití. Movento je náš top produkt v této kategorii, je to nejnovější z těch systémů, má úplně stejné možnosti použití jako tandem. To znamená, identické zásuvky můžeme použít buď tandem, anebo movento. To movento má obrovskou výhodu v tom, že má vyšší nosnost, má větší stabilitu a větší možnosti seřizování. To znamená, že se používá tam, kde je ten nejvyšší nárok na ten nábytek. To znamená, používají to výrobci, který dělají špičkový nábytek. Standard se vyrábí jako částečný výsuv, to znamená, při vysunutí z korpusu část šuplíku zůstává uvnitř. A ty korpusové lišty se dělají od rozměru 25 cm až po 80 cm. To znamená, standard má nejvyšší rozsah jmenovitých dílek ze všech našich výsuvů. Nosnost je 25 kg. To znamená, že tady pozor na to, zase ta zásuvka by měla být maximálně do těch 60 cm šířky, aby jsme zajistili to, že ta zásuvka nebude přeložená. Tandem má v podstatě největší sortiment těch vodících lišt, protože se dělají ve dvou variantách, buď jako částečný výsuv, anebo jako plnovýsuv. Stejně tak, jak ten částečný, tak i ten plný výsuv se dělá ve varianty bez tlumení a s tlumením. Jmenovité dílky jsou od
25 cm až do 75 cm u plnovýsuvu, do 65 cm u částečního výsuvu. Kromě těch vodících lišt, které se montují do korpusu, se je vlastně součástí dodávky, kování i takovýhle čelní spojky, pomocí kterých se ten šuplík při nasazení na ty korpusové lišty zafixuje tak, aby při vysunování nám nevypad. Nosnost těch vodících lišt je 30 kg u toho částečního výsuvu i u plnovýsuvu, ale u plnovýsuvu navíc máme ještě druhou nosnost nebo vyšší nosnost těch korpusových lišt 50 kg. Tady vidíme rozdíl mezi částečným výsuvem a plným výsuvem u tandemu. Plný výsuv se vysune celý z korpusu, kdežto ten částečný výsuv zůstává částí v korpusu nevysunutý. U některých zvláště nižších zásuvek to může představovat zhoršený přístup k věcem, které jsou uložené vzadu. Tandem můžeme otvírat standardně za úchytku a díky tlumení se potom při zavírání měkce a tiše dobře. To my tlumení říkáme Blue Motion a máme ho k dispozici pro všechny výsuvy. Pokud bychom chtěli řešit bezúchytkové otvírání, řekněme dotykové otvírání, tak máme k dispozici dvě technologie, buď mechanickou nebo elektrickou. Ta mechanická se jmenuje Tip-On a na zamáčknutí ta mechanika ten výsuv otevře. Ovšem u Tip-Onu je potřeba při dovírání výsuv zase zamáčknout zpátky. Poslední technologií bezúchytkového otvírání u tandemu je takzvaný servodrive, což je elektrický systém otvírání zásuvek. Takže se namáčknutí takto otevře pomocí motoru a při dovírání potom standardně tlumí pomocí Blue Motionu. Movento jako top produkt této kategorie. Zase vodící lišty skrytý pod šuplíkem, to znamená krytý vedení. Tady už máme k dispozici jenom plnovýsuv, tady v této kategorii se nedělá částečný výsuv. A zase k těm vodícím lištám patří tyhle ty čelní spojky, které zajišťují ten výsuv nebo ten šuplík na tom výsuvu. Obrovskou výhodou Moventa je to, že přímo na těch spojkách je možnost seřizování nejen na výšku, ale i do boku. To je vlastnost, kterou oceňují výrobci toho kvalitního nábytku, protože tam, kde je u toho nábytku velký důraz na detail, na to, aby všechno prostě lícovalo, tak tohle to umožňuje to seřizování opravdu precizní. Takže na lepší nábytek, kde je opravdu potřeba, aby všechno dobře vypadalo, tohle to je super řešení. Nosnost těch lišt je 40 kg v té základní kategorii a 60 kg jako zvýšená nosnost. To znamená, je to nejvyšší nosnost ze všech těch systémů. Takže se to může použít na opravdu velký zásuvky, hodně zatížený, tam, kde je na ten provoz velký nárok. Movento můžeme otvírat normálně za úchytku, a protože je vybavený tlumením, tak to tlumeně dojede. To tlumení se jmenuje Blue Motion a je k dispozici v podstatě pro všechny výsuvy. Pokud potřebujeme pořešit otvírání bez úchytky, tak máme k dispozici tři technologie. Ta nejzákladnější je takzvaný Tip-On, což je mechanický způsob dotykového otvírání. To znamená, na zatlačení na čelo nám výsuv vyjede.
ven. Při dovírání se tipon musí domáčknout. Další technologií je tipon Blue Motion a jak už název napovídá, je to vlastně kombinace toho dotykového mechanického otvírání s tlumeným dovíráním. Takže na zatlačení nám tipon zásuvku otevře a při dovírání nám Blue Motion utlumí. Poslední technologií bez uchytkového otvírání u Moventa je zvaný servodrive, což je elektrický systém otvírání zásuvek. Takže se namáčknutí takto otevře pomocí motoru a při dovírání potom standardně tlumí pomocí Blue Motionu. Všechny klíčové vlastnosti k jednotlivým typům výsuvů najdete v přehledné tabulce. Link pro stažení je pod videem.